Míro, pojďme nejprve po stopách minulého týdne. Sehráli jste první zápas proti Olomouci, kde ty si střelil s tou branku v extralize, co to po tebe znamená? Tak samozřejmě moc si toho vážím, jsem rád, že se mi to povedlo tady v Plzni a myslím si, že to asi docením až časem, teď na to ta hlava není moc nastavená, spíš se soustředím na ty zápasy, co jsou. Na výsledný byl takový kuriozní trošku, viděl jsi vůbec potom na videu? Tak já jsem si prvně myslel, že to dal Ondra Matýs, takže jsem hlásil pan rozhodčímu jeho a pak jsem se rozvěděl, že to bylo vlastně až později z toho videa, takže tak nějak, no. Ty máš tam statistiky pěkně vyrovnané, 102 gólů, 101 asistencí, jsi spíše střelec nebo asistent? Tak těžko říct samozřejmě, každá ta sezona je trošku jiná. Teď mi to tam moc nepadalo, takže jsem se snažil spíš hledat spoluhráče a samozřejmě góly dávat chci. Následně v pátek proti Kladnu, kde ty si strávil poslední dvě sezóny, si střelil další dva góly. Obrací se ta produktivita trošku k lepšímu? Tak já věřím, že jo. Samozřejmě musím na tom pracovat v tréninku furt a věřit, že tam zase spadne příští zápas. No. Naopak včera se to v Olomouci příliš nepovedlo, asi se shodneme, že rozhodli přesilové hry Olomouce a špatný vstup do zápasu. Tak samozřejmě ty fauly nás trošku vyvedly z míry a Olomouc včera využila všechny přesilovky a naopak my jsme se nedokázali v nich prosadit, což rozhodlo. No. Sestava se poslední dobou docela ustálila, ty nastupuješ po boku Ondry Matýse a Tima Sederlunda, tahle kombinace vám docela vyhovuje. Tak hrajeme spolu už delší dobu, samozřejmě pár gólů jsme teď v posledních zápasech dali, ale samozřejmě ukáže to až čas, jestli to byla dobrá volba nebo ne. Trenéři si často stěžovali na špatnou produktivitu, ale v novém roce jste dali už 18 gólů, i to asi potěší. Jo, tak my si to říkáme každý den, samozřejmě na tom tréninku a snažíme se tlačit do brány a jsme rádi, že se to trošku zlepšilo a budeme v tom chtít pokračovat. Teď vás čekají tři domácí zápasy, navíc týmy okolo vás v tabulce, asi důležité období. Jo, tak určitě důležitý období a samozřejmě my jdeme krok za krokem, všichni víme, kam směřujeme a podle toho se připravujeme. V poslední době chodilo docela hodně fanoušků, na co by si pozval, aby přišli znova? Tak my jsme za to samozřejmě rádi, snažíme se to hrát i pro ně a jsme rádi, že se nám povedlo tolik gólu a doufám, že jsme trošku navnadili a že přijdou znova. Super, díky moc, budeme držet palce. Tak díky.